Dar tady steroida, je sobota ráno, dopoledne, ani jsem nečekal, že budu točit video, ale naskytla se příležitost. Jsem teďka s Prudkem venku, jsme tady v hospodě na hřišti, tak nevím, jestli nás vyhodí, nevyhodí, takže občas budu se střihnout nebo odběhnout a tak. Mám zase žlutý tričko, i když možná by se hodil dneska červený, jo, protože to, jak to chci podat, tak by mělo být trošku jakoby bojovnější, no, nebo agresivnější, protože něco mě dneska docela naštvalo a o tom je tohleto video. Jo, zkouknul jsem video od Denise Stonebridge, což je Blue, přítelkyně Evil Bendera, která byla teďka dlouho offline, protože měli autonehodu a ona byla v nemocnici a teďka natočila video o té zkušenosti z té nemocnice, což je dost jako smutný poslech. Takže určitě doporučuji se na to podívat jakoby pro tu zkušenost, jo. Možná máte s nemocnicema, doktor má svoje vlastní zkušenosti, ale tohle je takový příklad toho, o čem chci mluvit já, jo. Jelikož v tomhle videu chci být docela kritický vůči nemocnicím a doktorům českým, tak chci na začátek říct, že samozřejmě si toho povolání vážím, jo. Doktoři jsou důležitý. Jakoby to léčení lidí samozřejmě není nic, co by se mělo prostě nějak hanit, nebo prostě to je samozřejmě potřebná věc, jo. A určitě ty doktoři to dělají s dobrou vůlí, všichni, i ty sestry, prostě snaží se pomáhat lidem, ale ne vždycky to teda funguje, no. Takže ta chyba je prostě v nějakém systému spíš, nebo v nastavením našem nějakým, tý naší západní medicíny, nebo v něčem takovém, jo. Ale to, jak to funguje, prostě není dobrý. Začnu tou Denise. To, co ona zažila prostě v té nemocnici, kde to je jedno z těch témat, jako, o kterém chci mluvit, jo, kde ona zažila prostě takovou jako dost velký stres a ztrátu nějaký jako své důstojnosti. Jo, to je jedna z těch jakoby tří věcí, pro co je u těch pacientů fakt strašně důležitý. Ale vláček. Vláček, Lukášku. Banána žlutej, viď? No jo. Takže zpátky k tématu. Ty tři důležité věci pro to, když se člověk léčí, a ať už v nemocnici nebo doma. První je teda ta důstojnost, když ona je spíš třetí, ale já ji řeknu teď, protože jsem o tom mluvil, jo. To se týká hlavně těch nemocnic, ta jako lidská nějaká důstojnost. Další věci jsou odpočinek a spánek a dieta nebo strava a jídlo. Jo, a to jsou tři nejdůležitější věci, když se člověk má z něčeho vylečit. Samozřejmě nejedná se o, když člověk má operaci nebo zlomenou nohu. Jo, to jsou samozřejmě nějaké akutní zásahy, ale potom taková ta jakoby samoléčba, ta rekonvalescence právě třeba po nějaký ty nehodě nebo po té operaci nebo po nějakým takhle akutním zásahu. Tak to jsou ty tři věci, které by se tomu člověku mělo prostě dostávat. A jsou to ty tři věci, které fakt to zdravotnictví dost často prostě smutně selhává. Dobře, začnu tou důstojností, jo. To, co zažila Blue Pink, no. To, co zažila Blue, tak je přesně o tom, jo. Poslechněte si, nebudu zacházet do detailů, nechci se v tom tolik rejpat, jo. Ale prostě, když je někdo nepohyblivý, jo, nebo prostě nějakým způsobem nesvéprávnej, platí to jak pro ty mladí lidi třeba po operaci nebo nějaký normálně dospělí, ale i hlavně pro seniory, jo, který už trpí třeba nějakou demencí, Alzheimerem a tohle to prostě nedokážou se o sebe postarat, tak je strašně zásadní, aby v té péči u nich byla prostě zachovaná ta jejich nějaká důstojnost. Jo, protože i ta babička s tím Alzheimerem, která prostě nevnímá to svoje okolí, jo, nereaguje, prostě nekomunikuje, tak stejně jakoby reaguje na tohleto jakoby ponižování nějaký nebo nějakou neúctu k ní, jo. Pak když to se týká nějakého chození na záchod, umývání a tak, jo. To jsou ne jakoby výzkumy, ale zkušenosti prostě v těchto těch nějakých ústavů, kde se starají o tyhle ty lidi, že když prostě když ty lidi na to nereagují a stejně se k ním přistupuje s nějakou jakoby úctivostí, důstojností, tak prostě ty lidi úplně na to reagují úplně jinak. To stejné je to u malých dětí, jo. To jsem zažil s naším prckem, jo. Když jsem ho prostě přebaloval, tak on prostě u toho kolikrát brečel a vadilo mu to, jo. A protože se to opakovalo, to je několikrát denně, že jo.
A začalo fungovat to, že já jsem vlastně na něj začal mluvit a začal jsem mu třeba říkat, co budu dělat. Jo, říkal jsem, no, teď tě musím slíknout, teď tě prostě utřu, jo, teď ti budu dávat plínku. A když jsem mu to začal takhle popisovat, jakoby s nějakým respektem k němu, jo, a upozorňovat ho na to, tak prostě se uklidnil a cítil, že mi na tom nějakým způsobem záleží. Jo, a to samé je u těch starých lidí, jo, když se třeba umývají. Jo, nebo i u těch jakýchkoliv mladých, jo, když prostě s nimi jednáte otevřeně, říkáte jim, co se bude dít a tak, tak prostě to je strašně jakoby příjemný a strašně to odbourává nějakou takovou úzkost z toho třeba pobytu v tom nemocničním prostředí, jo. Ta důstojnost je fakt strašně důležitá. Další dvě věci, které jsem zmiňoval, je to ten odpočinek a to jídlo. Jo. Odpočinek ten asi funguje dobře, jo, když přejdu teď trochu do pozitivního tónu. Jo. Prostě když se má člověk léčit, ať už z nějaký chřipky nebo po nějakým právě operaci a má se jakoby takhle regenerovat, tak je samozřejmě nejlepší prostě odpočívat, ležet, odpočívat, nezatěžovat se ať už fyzicky, ani netolik psychicky. To je něco, co v té nemocnici funguje, tam prostě na tom lůžku ležíte, ani vás kolikrát nenechají prostě chodit a tak. Jo. Jinže s tím odpočinkem zase tak pozitivní to nebude. S tím odpočinkem je spojený i nějaký jakoby duševní pohoda a nějaký a naopak stres. Jo. A to je to, co zase v těch nemocnicích se stává bohužel asi docela často. Jsou fakt nějaký stresové situace, zase co říkala ta Blue, jo, že jeden doktor říká něco, druhý něco, jeden jí dovolí chodit na záchod, pak když tam je, tak jí seřve sestra, co si dovoluje, že tam chodí. A takhle prostě s tím člověkem jednají. Jo. Teď jedno, jestli je mladá, jestli prostě já nevím, co je třeba potetovaná, vypadá nějak jako divně, tak se k ní budu chovat jako nějak hůř. A to je právě to, co blokuje ten odpočinek. Tohle ty stresové situace, ten člověk neví, co se s ním bude dít třeba. Neví, co přijde jakoby zítra, to si takhle přece člověk neodpočine. Proto všichni lidi zdrhají z těch nemocnic a chtějí domů. A jim jedno, že musí podepsat nějaký revers, kde prostě jakoby se zbavují ty doktory ty zodpovědnosti, protože fakt chtějí zdrhnout. Proto prostě matky chtějí, nechtějí rodit v nemocnicích kolikrát, ale chtějí rodit doma nebo v nějakých porodních domech, protože tam ten přístup je úplně jiný. To je, ten stres se prolíná jak tou důstojností, o které jsem mluvil, tak i s tím právem na ten odpočinek a na nějakou duševní pohodu. Tak třetí a zásadní věc je to jídlo, to strava, nějaká dieta. Jo. Není divu, že já samozřejmě o tom mluvím, jo, vy jsme moje další videa. Pro tu regeneraci toho lidského těla a obecně pro ten pobyt v nemocnici, ale i doma, když se člověk léčí, tak to, co jakoby je strašně důležitý, protože na trávení jídla tělo spotřebovává energii. A když jsme mluvili o tom odpočinku, tak samozřejmě i ta aktivita nějaká je to samotné trávení, takže by člověk měl jíst prostě fakt nějak jako lehce a nezatěžovat se tímhletím, protože tím mu zbývá volná energie na to léčení, to tělo má obrovský samoléčící schopnosti, ale když je do toho ještě zatížený nějakým prostě těžkým hnusným jídlem, tak nemá čas se takhle prostě uzdravit. Jo, teď jsou i jakoby už zase tak nějaký ezoterický prostě přístupy, kde prostě se léčíš pustama, že jo, teď člověk může hladovět a díky tomu hladovění to tělo má úplně veškerou energii k tomu, aby se samo jakoby nějak léčilo. Nebo ty lidi, co drží ty dlouhodobý pusty, tak prostě zažívají stavy, kdy prostě mají úplný přebytky energie, protože to tělo, jak se úplně vyčistí od všeho, co by mělo trávit, jo, co by mělo prostě pak vypouštět ze sebe jako pak nějaký odpad, tak to prostě všechno pryč. A to, co produkuje to tělo, ty buňky, prostě sami ze sebe tu energii, tak to je pak úplně přebytkový, to v tom tělo úplně přebývá a takhle se lidi prostě můžou léčit, že? No a právě to je problém v těch nemocnicích, to ta strava, co se těm lidem dává. Jo, zase, to je systémová věc, jo, máš obří nemocnici, kde je prostě stovky pacientů, tak jak jim chceš vyvářet nějaký jakoby lehký jídlo. Jo, ale prostě podle mě úplně základní fail, že prostě k snídaní dostanou rohlík, že jo, z bílý mouky. No. No, základní fail je v těch nemocnicích, že k snídaní prostě dostaneš rohlík s máslem třeba. Rohlík z bílý mouky, to je prostě lepek, dobře, i když si nemusíte myslet, že lepek je nějaký jako super špatný, tak prostě se to fakt těžko přece tráví, to není žádné jídlo, to je prostě hluchá hmota, jo. Nebo obecně maso, zase, jo, já maso prostě nejím, jo, ale je přece, nebo to je známý, jo, že maso se fakt těžko tráví. Tak proč musí jíst to maso, proč nemá nějaký zeleninu jídlo nebo nějaký jenom vývary. Takovýhle to dělají si vývary, samozřejmě není to vždycky stejný. Jo, ale jen co jsem já slyšel, zažil, tak vím tuhle zkušenost, nebo manželka, že jo, když prostě byla poprvé v porodnici a přímo jim řekla, že jo, neříkala, jo, já jsem mohla s tou léčit a říct, že je vegan, ale ona prostě takhle neříká. Jo, řekla jim, že
že je alergická na mlíko, což platí, a že nejí teda maso. Jo, a oni teda samozřejmě, že to vzali v potaz, nebo řekli jako, že jo, že to nějak jako zvládnou. No ale co se pak dělo? K snídani vždycky dostala jogurt. Jo, i když to prostě nemůže jíst, tak jí to oni stejně dají. A když jim řekla, nenoste mi to, já to jíst nemůžu přece, když jsem vám to říkala, tak oni, že jí to prostě musí dát, protože si musí někde odškrtnout, že jakoby jí to dali, že jo. A nebo místo toho jí dají prostě suchý rohlík. Jo, to samý, když pak měla jíst jídlo, nějaký oběd, tak dělali nějaký maso, já nevím co, třeba nějakou koprovku s masem, tak jí prostě dali jenom tu omáčku s bramborem, bez toho masa, že jo. Tak kde tam jsou pak v tom ty živiny, oni nejsou schopni udělat jakoby nějaký bez masy jídlo a bez sejra, že jo. Tak já chápu, že to je hodně už radikální přístup nejíst jako žádný živočišní výrobky, ale jakoby jsou lidi, kteří to takhle jíst musí, aspoň kvůli tomu mlíku a maso jíst nechtějí, dobře, tak třeba se to dá respektovat. Ale zároveň jsou tyhle ty živočišní věci jsou prostě těžký na trávení. Jo, ta zelenina nebo já nevím, to blbý tofu je prostě mnohem jednodušší na trávení nebo nějaký jednoduchý luštění, červená čočka, jo, která nenadýmá. Jo, zkuste, kdyby jste to znali, tak zkuste tohle jídlo jíst a zjistíte, že když si dáte plnou mísu, já nevím, nějaký čočky s rejží, s kokosem a nějakou k tomu zeleninu, třeba dušenou a syrovou a kvašenou, tak se najíte. Přejíte se třeba, ale za 2 hodiny už je to tělo prostě úplně jakoby ten žaludek prázdný a můžete zase jíst, protože se to strašně rychle tráví. To není jak nějaký steak, který vám leží břichu prostě týden. No. Jo, a tohle v těch nemocnicích nedokážou, takže žena, když byla v té porodnici, tak já jsem jí každý den vlastně nosil jídlo, že jo, protože ona by se jinak pořádně nenajedla. Teď po druhý to bylo podobné, jo, sice už byla trochu dál, to už jsme nebyli v Liberci. Ale taky jsem jí každý den jsme za ní jeli a přivezl jsem jí nějaký jídlo a plus tam měla svoje nějaký prostě tyčinky, sušenky, aby prostě měla nějakou energii. No to je ono, no. To je to, co mě fakt jako štve a mrzí na těch českých doktorech a českých nemocnicích. Jo, jak jsem říkal na začátku, ty jednotliví doktoři samozřejmě to dělají s dobrou vůlí, ale v tom systému je něco špatně. Jo, tohle... To prostě... Fakt já to dokážu pochopit, já fakt strašně mám rád kvůli tomu ty doktory a nemocnice. Jsem rád, že jsem tak jenom musel někde ležet. Jo. Prcek, že 3 roky jsou mu a už taky si zažil pár nějakých prostě zážitků z nemocnice a to prostě bylo zacházení fakt jako špatný. Tak já nevím, jako... Jo, to v té nemocnici to člověk jde prostě přetrpět, při tomto léčení by měl být úplně v největší maximální pohodě. Jo, a toho docílí maximálně fakt jako doma. Jo, takže i proto jsem rád, že třeba, že nejíme ty živočišní věci, nebo když řešíme nějakou makrobiotiku a jakoby přemýšlíme o té stravě, protože díky tomu i člověk je prostě nějakým způsobem zdravější. A musí se potýkat i třeba pak, i třeba ve stáří, to věřím tomu, že mě nepotkají věci, jako já nevím, prostě obezita, cukrovka a tyhle ty věci, protože prostě to je spojený s tím prostě špatným jídlem, tučným a tímhle tím, jo. Protože kdybych kvůli tomu musel pak zažívat tohleto, co se zažívá už teď, tak to fakt ne. Jo, třeba se to za pár let změní, třeba už se teď to mění, teď jsou určitě nemocnice, kde to je prostě lepší a kde to je horší. Jo, ta prostě byla v nemocnici v Litomyšli, kde prostě jsou není jediná dost měla špatné zkušenosti, jo, až se potkám s bráchou, kde tam vlastně žije, tak se na to zeptám, jako jestli o tom něco ví, jo, jak to tam chodí, ale to je fakt hrozný. Tak to by bylo k tomuhle jako depresivnímu mrovu asi všechno, no. Já se zase přeorientuju na prcka tady na hřišti, ten takovýhle starosti prostě teďka neřeší. Vy se když tak mrkněte na to Blue video, jo, i kvůli tomu, abyste ji nějak podpořili, už to má za sebou, ale i třeba, abyste zase si poslechli nějakou takovou zkušenost, která určitě není první, kterou slyšíte, ani poslední. Jo. Takže přeju nám všem, aby se tohle postupně zlepšovalo. A nemuseli bychom se s tímhle tím trápit. Prosit o lajky a dislajky ani nebudu, sdílení, zvažte jak chcete. Jo, tohle bylo takový hodně spontánní. Takže se mějte a příště snad u nějakého pozitivnějšího videa se uvidíme. Čau.